obsahovala několik desítek lidí z východní části země a několik dalších desítek. Tak, kdo vyhraje? Do Prahy tak přijeli nejenom japonští muzikanti, kteří hrají na dobové nástroje, ale i umělci z celého světa, kteří se japonské hudbě věnují. Dva se perou, třetí se směje. Bertovi je to úplně šumák. Mati, drž to, nedej se. Matinku, nedej se. To zprávy České televize, vidíte u nich pěkné ráno. Jak mají vypadat sociální reformy, velice dnes měli se jít lidí, tak to věcí, které jim reforma. No, ty jsi stekloněk. Tricko, misi.